současné době bojuje Středočeský kraj s nedostatkem vakcíny určené k očkování na onemocnění COVID-19. Tu potřebuje nutně pro zdravotní personál a osoby starší 80 let. Vzhledem k tomu, že budou dodávky příští týden ještě menší, hrozí, že očkování těchto skupin lidí se významně protáhne. My máme 33 tisíc osob, které jsou z té první kategorie očkovaných, to znamená zdravotníci, zaměstnanci nemocnic, sestry a tak dále, pak to jsou zaměstnanci zařízení sociálních služeb a pak to jsou klienti sociálních služeb. Takže těch je 33 tisíc a máme 26 tisíc dávek, které jsme dostali, ale těchto 36 tisíc pak musí dostat ještě druhou dávku. My bychom potřebovali, aby ty dávky byly navýšeny minimálně o polovinu, to znamená, abychom dostávali 15-16 krabic za týden. Nicméně podle informací, které jsme obdrželi ve středu ve večerních hodinách, tak dodávky na příští tři týdny budou sníženy každý týden o 3 krabice. Podle vedení kraje je současný systém nespravedlivý. Proto bude vyvíjet nátlak na vládu České republiky, aby se tento poměr přerozdělování výrazně změnil. Bude srozumitelné, komu do jakého kraje vakcíny plynou, že v tom bude také základní spravedlnost. Aby se nestalo, že nejlidnatější Středočeský kraj dostane významně méně vakcín než například hlavní město Praha. Bezmocně se v této situaci cítí i jednotlivé obce kraje, které do systému nemohou nijak zasáhnout. Vnímám to tak, že na úrovni municipalit nebo na úrovni krajů není problém jakákoliv očkovací centra zorganizovat, ale problém je opravdu distribuce vakcín a do toho my neumíme zasáhnout. V tuto chvíli ve Středočeském kraji funguje 17 očkovacích míst s tím, že se počítá s otevřením 12 velkokapacitních očkovacích center, která mohou začít fungovat už na přelomu února a března. David Vilček, Televize Praha. Očkování proti COVID-19 zahájili také ve Valašském Meziříčí. V pátek 22. ledna získalo vakcínu prvních 54 zaměstnanců Diakonie, kteří spadají do kategorie pracovníků přímé péče s klienty. Je to asi 50% všech pracovníků, kteří by mohli být očkováni, ale vzhledem k tomu, že očkování je dobrovolné, takže je to vždycky na rozhodnutí toho každého zaměstnance. Někteří z důvodu třeba akutní nemoci nemohli být očkováni a budou očkováni později. Očkování dalšího personálu a klientů je důležité, neboť v důsledku prosincového uvolnění návštěv se nemocnost i úmrtnost klientů v Diakonii zvýšila. Nám vlastně právě po tom uvolnění částečném režimu na domově zemřela část klientů, je to téměř 25%, takže pro nás je to velice smutná bilance a proto žádáme všechny, kteří přicházejí na návštěvy, tak aby respektovali veškerá opatření, která jsou nařízená. Očkování zajistil ambulantní tým místní nemocnice. Jsme velmi rádi, že nám vyšla vstříc nemocnice Agel v Valašské Meziříčí, která nás vlastně zahrnula a umožnila výjezd týmu lékaře a dvou sester, kteří vlastně provádějí dnes a budou provádět v příštím týdnu očkování. Nebyly žádné komplikace. Jak probíhá očkování na vašich pracovištích? Tak máme proočkované vlastně asi tak polovinu nemocnice zaměstnanců a plus k tomu ještě vlastně ze sociálních služeb a domovů důchodců dohromady asi kolem 500 lidí. Kromě svých zdravotníků, praktických lékařů a dalších specialistů z terénu začala Valašsko-Meziříčská nemocnice tento týden očkovat také seniory starší 80 let. Jejich zájem je vysoký a v tuto chvíli převyšuje nabídku v rámci dodaných vakcín. Seniori se musí k očkování hlásit prostřednictvím centrálního rezervačního systému Ministerstva zdravotnictví, kam nemocnice zadává volná místa na očkování v závislosti na dodávkách očkovací látky. Očkovací místo se v nemocnici Agel Valašské Meziříčí nachází v prostorách plicní ambulance v budově A v 6. podlaží. Informace o očkování proti onemocnění COVID-19 mohou občané získat také na lince pomoci, kterou zřídilo město. Po dlouhém zvažování schválili zastupitelé Veselí nad Moravou pravidla soutěže o byty v rezidenci Nová Tržnice. Město už také veřejnou soutěž vyhlásilo, takže zájemci se do ní mohou zapojit. Už v březnu roku 2021 proběhne první veřejná soutěž na 6 bytů v rámci objektu C. To je ten objekt, který je nejblíže kostelíka Panny Marie a jeho výstavba by měla být zahájena na jaře v roku 2021, trvat by měla asi 13 měsíců, čili počítáme s tím, že první uživatelé a vlastníci těch bytových jednotek by se mohli nastěhovat
dubnu nebo v květnu roku 2022. Pravidla soutěže jsou připravená tak, aby nikoho nediskriminovala. Zároveň ale město zvýhodní mladé rodiny a obyvatele Veselí nad Moravou. Pokud si lidé do 3 měsíců od nastěhování nahlásí v novém bytě trvalé bydliště, budou mít zdarma vyhrazené parkování, které je součástí projektu. Mladé rodiny navíc v takovém případě získají půjčku 300 000 korun na vybavení bytu. A splnili další podmínky, zejména tím, že bude mít trvalý pobyt v této bytové jednotce po dobu delší než 5 let, tak v takovém případě bude město umořovat poskytnutou zápůjčku. Jinými slovy, bude se vlastně jednat o nevratnou půjčku na zařízení celého bytu. Rezidence Nová tržnice vyroste v místě bývalé tržnice v sousedství centra města. Počítá se tu se 40 moderními byty všech velikostí a drobnými prodejnami nebo provozovnami. Součástí projektu je také dostatek parkovacích míst a objekt bude orientovaný tak, aby eliminoval ruch ze silnice 1/54. První dům bude mít 18 bytů a 4 prodejny. Podrobnosti mohou zájemci zjistit na webových stránkách Rezidence Nová tržnice. Linka důvěry, dobrý den. Během své více jak 25-leté existence nabízí Orlickoustecká linka důvěry pomoc lidem v tíživých situacích. Za poslední rok zaznamenala zvýšenou frekvenci hovorů, počet kterých se vyšplhal na víc jak 5 000. Nárůst byl spojen s pandemií. Zatímco na jaře lidé volali kvůli obavám z nákazy, na podzim se u nich začal projevovat problém se strachem. Ty lidi mají tak silný strach, že opravdu uvažují úplně o smysluplnosti života. Jsou tam úplně i úvahy o ukončení života a ty strachy jsou hodně silné. V důsledku pandemie tak ubyly hovory o drogách či jiné závislosti a naopak přibyly ty se ztrátou smyslu života. Se opravdu ozval muž, který řekl, že sedí na kolejích a že chce skoncovat se životem. Naštěstí vše dobře dopadlo. Na linku důvěry jsou častokrát připojovány hovory z linky 112 nebo 155. Často nám volají lidé, kteří mají nějaké psychické problémy, protože naše psychiatrie nestačí tyto lidi ošetřovat, dávají kontakty na nás, takže oni často volají k nám. Pro téměř 20 pracovníků linky důvěry je konverzace častokrát náročná. Pokud člověk sám zrovna třeba prožívá nějaké nepříjemné období. Je to těžké, ale v podstatě všichni, kteří tady pracujeme, tak jsme zvyklí tak nějak s těmi věcmi pracovat. Jejich úkolem je totiž dostat volající do klidu. Že se to nějak jako zlepší, ale někdo na to slyší, někdo na to neslyší, ale pak nám třeba i v závěru hovoru řeknou, že jim to pomohlo, že to vůbec někým mohli sdílet. Každý z pracovníků musí nejdříve absolvovat povinný výcvik telefonické krizové intervence a v průběhu činnosti se podrobit dalšímu vzdělávání, jakož jsou například supervize nebo intervize. Je to vlastně povinné vzdělávání 24 hodin v roce a zejména na těch supervizích se řeší právě případy třeba rázu, sebevražedných myšlenek a tak dále, takové ty těžší hovory. Intervize, čili sdílení zkušeností, probíhají mezi samotnými pracovníky, kdy mezi sebou rozebírají náročnější rozhovory. Služby linky důvěry jsou anonymní, jsou dostupné prostřednictvím non-stop pevné linky spoplatněné běžným tarifem nebo pomocí Skypeu či e-mailu. Dlouhodobý plán města Sokolova o zlepšení podmínek ve čtvrti nad kinem Alfa pokračuje v těchto dnech odstraněním 2 vybydlených domů. Od Sokolovské uhelné, která v lokalitě vlastní zhruba 200 bytových jednotek, je město odkoupilo v loňském roce. To jsou konkrétně 2 objekty, jeden samostatný a ten druhý je třetinový objekt toho v ulici Hornická. Objekt, který právě padá k zemi za mnou, tak je v ulici Hejrovského. My jsme se zpočátku lekli, protože ty předběžné projektové náklady byly opravdu až abnormálně vysoké, nicméně nelekli jsme se zas úplně, protože několik už demolic máme jako město za sebou a víme, že ty ceny za demoliční práce nakonec ve finále v té soutěži jdou dolů. Co se týče těchto 2 objektů, tak cena se vyšplhala ke 4 milionům korun. Složitější na demolici je objekt v ulici Hornická, který se obourává od obydleného domu. Kdy dochází k demolici třetiny tohoto objektu a tam musíme opravdu postupovat velice opatrně. Co se týče objektu v ulici Hejrovského, to znamená u kina Alfa, tak tam ty náklady byly přeci jenom o malinko menší a také ta demolice bude lépe proveditelná.
Na místech po demolicích mají vzniknout parkovací plochy. My právě, když jsme žádali Ministerstvo pro místní rozvoj a sáhli jsme si do projektu na demolici budov v sociálně vyloučených lokalitách, tak samozřejmě jsme museli také říci, co zde budeme dělat v budoucnu. Mimochodem, ta dotace z těch 4 milionů je ve výši 1 milion 500 tisíc korun. No a samozřejmě jsme se netajili tím, že zde chceme udělat parkoviště. To znamená, parkoviště vznikne zde místo tohoto objektu a tady předpokládáme, že jej v drtivé většině budou využívat návštěvníci nedaleko ležícího kina Alfa. No a co se týče toho druhého parkoviště, které je v ulici Hornická, tak tam samozřejmě to parkoviště si také najde své opodstatnění, protože to není jen problém Sokolova, je to problém každého města, kdy každé nové parkovací místo se platí zlatem. Parkovací plochy budou zapotřebí i poblíž nového pobytového zařízení Čtyřka, které bude letos v dubnu v této lokalitě dokončeno. To je on, slavný Ticianův Apollo a Marsyas. Po 8 letech se z obrazárny kroměřížského zámku znovu přestěhoval do arcidiecezního muzea, aby se stal ozdobou výstavy mistrů světového malířství. Jeho převoz samozřejmě doprovázejí velice přísná bezpečnostní opatření. Obraz musí být pojištěn na svou astronomickou sumu a téměř vše, co se týká tohoto obrazu, je obrovsky komplikované a složité, ale krásně komplikované. Kompozice vypráví antický mýtus o pyšném satyrovi Marsyovi, který vyzval k hudebnímu souboji boha slunce Apollóna. Neuspěl a za trest byl pověšen na strom a zaživa stažen z kůže. Ze slzy jeho přátel vytryskl pramen frygické řeky Marsyas. Podobně složitá je i instalace, protože samozřejmě my si nedovolíme ten obraz vystavit na zdi bez jakéhokoliv kontextu. Ten obraz je tak významný, že musí být vystaven s nějakým kontextem v nějakém sousedství podobně významných děl. Obraz do svých sbírek zakoupil olomoucký biskup Karel z Lichtenštejnu Kastelkorna. Byl jedním z desítek pláten získaných od kolínských obchodníků s uměním bratrů Instenrédů. Letopočet 1673, kdy se tak stalo, se dostal i do názvu aktuální výstavy v galerii muzea. Navazuje na loňskou přehlídku o životě a díle významného hodnostáře a mecenáše. My jsme přivezli ta nejlepší díla z kroměřížské zámecké obrazárny a v prostorách arcidiecezního muzea v Olomouci jsme je vystavili v kontextu sběratelství 17. století. Na výstavě nechybí díla takových mistrů, jako byli Van Dyck, von Aachen nebo Veronese. Úžasný obrazový kabinet pořídili obchodníci na aukcích velkých anglických sbírek v polovině 17. století. K tou největší sbírkou byla sbírka anglického krále Karla I., který byl v roce 1649 sťat před svým zámkem Whitehall parlamentaristy a v průběhu dalších dvou let byla jeho úžasná sbírka, která čítala stovky obrazů té nejlepší provenience a těch nejlepších autorů rozprodávána. Výstavu si návštěvníci muzea mohli prohlédnout naživo jen zhruba 2 týdny na počátku prosince. Trvat by měla do dubna.